Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dnešního videa, ve kterém se společně podíváme na zoubek dnes už kultovní hře, oblíbené po celém světě, hře českého původu Euro Truck Simulator 2. Je to tak, dotazovali jste se mě mnohokrát v posledních letech, zdali to budu někdy natáčet, zdali to někdy vyzkouším, co na to říkám a tak dále. Konečně nastal ten čas, takže pokud jste se těšili, máte to tady. Je to hra, která je od českého vývojářského studia SCS Software a myslím si, že ji asi ani není úplně nutné příliš popisovat a každý nebo většina z vás ji bude znát. Hra vyšla, pokud se nepletu, v roce 2012 a získala si masivní popularitu, už i samozřejmě díky prvnímu dílu a také budete znát možná, řekněme, souběžný sesterský díl American Truck Simulator. Euro Truck Simulator je tedy založen a postaven především tedy na Evropě, jak název napovídá. A o co jde? Je to takové splnění dětského snu mnoha kluků, možná i dívek. Stanete se řidičem kamionu, tahače a musíte plnit zakázky, jezdit po Evropě, starat se o svůj kamion, kupovat si kamiony, vylepšovat kamiony, získávat peníze, finance, potom časem údajně snad jde i si do své vlastní spediční logistické firmy zaměstnat i nějaké zaměstnance a zaměstnat více řidičů a tak dále a rozvíjet se a užít si spoustu zábavy, jak singleplayerové, tak do hry byla před nějakou dobou přidána i multiplayerová možnost, konvoj je nazvaná a je možnost si zařádit v kamionech s kamarády a myslím, že až 8 lidí se může napojit najednou a můžete plnit zakázky společně, jezdit po Evropě. Hra už za ty roky, co vyšla, nabobtnala a získala celou řadu dodatečných DLC, které kromě různých blbinek přidávají především do hry nové úseky Evropy, které jsou podrobněji zpracovány, přidávají nová města, nové země, ve kterých se můžete projet a je to určitě paráda a jsem na to sám zvědavý. Už ji mám v knihovně celkem dlouho, ale nedostal jsem se k ní. Pořád jsem tak nějak neměl čas, nebo do toho něco vešlo, nebo prostě nebyl vhodný okamžik a říkal jsem si, že bychom na to mohli vletět. Společně zažijeme takové první krůčky, mrkneme se na to a pokud budete mít zájem, můžeme v tom nějakým způsobem pokračovat. Pokud se vám tedy video bude líbit, dejte mu palec nahoru a dáte mi tím vědět, jestli tady je nebo není zájem. A samozřejmě pište do komentů, jak vy jezdíte, kolik máte naježděno kilometrů, jaké máte zkušenosti s hrou, nebo také, jako já, už se na ní chystáte dlouho a nedostali jste se k ní, vyjádřete se do komentů. A teď už nezdržuju dále, snad jsem na nic nezapomněla. Pojďme na to. Tak tady je možnost vytvořit si asi vašeho řidiče, váš profil, takže začneme jménem, pohlavím, je tady možnost zvolit nebo a možná importovat nějaký obrázek, je tady spousta fotografií, ze kterých si můžete vybrat. OK, nevím, jestli tam je možnost třeba vložit i vlastní fotografii, ale tak pojďme vybrat něco plešatého, co bude aspoň trošku podobné. Upřednostňovaný typ táče, to nevím úplně, na co to má vliv. Jsou tady různé tahače, Dev Man, Scania, Renault, Volvo a tak dále. Mercedes, myslím, to by tady měl být někde také. Tady ho máme. Zkusíme třeba toto Volvo, solidně vyhlížející. Nevím přesně, co to ovlivní. Logo společnosti, takže ano, máte tady i vlastní společnost, můžete si vybrat, nemůžete si vytvořit vyloženě logo, můžete si vybrat nějaké logo a napsat název společnosti. OK, tak já nevím, tak třeba... třeba český jazyk, no hraje i v češtině, to česká hra, má i českou GPS navigaci, pokud se nepletu. Mapový modul Evropa, tady se nic vybrat nedá. A to je myslím vše, takže uvidíme. Tady nějaký průvodce ovládáním, kde si nastavujete, jestli chcete hrát na klávesnici, na myši, na volantu a tak dále. A tady je možnost nastavení převodovky nebo řazení respektive.
A většina kamionů má až 12-stupňovou převodovku, což je úplný hardcore. A na to vůbec nejsem zvyklý, to nevím, jestli bych vůbec uměl, jak jsem zvyklý v různých simulátorech normálně ručně řadit. Tak tady je možná pro začátek dám asi reálnou automatickou a potom časem se uvidí. Háčko mám taky řadící páku, ale to je taky jenom 6-stupňové. Údajně se to dá nějak nastavit, aby to bylo jakoby 2x6 a nějak jste mohli těch 12 stupňů řadit i přes to háčko, ale uvidíme, zatím dáme teda toto. Co je sídlo? Vyber si město, kde chceš začít, tak tady se můžete podívat. Která města a které země jsou všechny ve hře. Já mám tedy většinu DLC, využil jsem jedné slevové akce, která před nějakou dobou byla a pořídil jsem jich většinu. Chybí mi Portugalsko, Španělsko a jinak mám myslím většinu. Takže opravdu se můžete projet takřka po celé Evropě, včetně České republiky, Slovenska, Maďarska, Rumunska, Bulharska, Turecka. A tady můžeme i do Skandinávie, na sever, Finsko, Norsko, Švédsko a další státy. Tak začneme třeba Ostravou. Vítejte v Eurotruck Simulatoru, OK. Pěkně. Máte možnost zažít si práci svých snů, řízení tahače, ano, je to tak? Tvoje společnost začala podnikat, ale nemáš peníze pro nákup vlastního tahače. Takže budeme chudí. Musíš tady zatím pracovat u jiných společností jako běžný řidič, jasně, takže budete asi prostě plnit zakázky pro všelijaké společnosti, které si vás najmou, než vyděláte asi dostatek peněz, abyste si mohli pořídit něco svého pro svou vlastní firmu. Bezpečně musíme doručit do firmy ITCC ve městě Ostrava náklad motorový olej. Poskytli nám vozidlo zaměstnavatel, uhradí náklady, snaž se přijet včas, OK, takže rovnou budeme asi vrženi do akce. Tak uvidíme. Jsme v naší mašině a použij E pro nastartování motoru. OK. Fajn. Vypadá to, že by snad mohlo vše fungovat. Vše nám frčí, můžeme se porozhlédnout po kabině pěkně. Míši, pokud byste se tázali, jestli hraju na triple screenu, ne, zatím se mi ho nepodařilo zprovoznit, mám problémy s Nvidia Surroundem, který se snažím nevyužívat, a tohle je snad zatím jediná hra, u které jsem narazil na to, že se to nedá obejít nějak a musíte mít Nvidia Surround, pokud chcete hrát na triplu. Takže pro účely tohoto videa prozatím ty úvodní kručky normálně na single screenu, můžeme se porozhlédnout, no a popojeď si několik metrů a poté zastav. Frčíme. Stačí. Tak, k dispozici je několik dalších pohledů, OK, můžeme si přepínat kameru. Tak, tady je vnitřní, vnější. Myší můžeme hýbat, tady je naše mašina. Kamera shora, OK. A další kamera. Tlačítko 10. OK, to bude možná na volantu něco? Ne? Jo? A? OK. Takže celá řada různých kamer se může možná v některých situacích hodit. Třeba při parkování nebo při něčem. Pojďme dále. Střešní kamera, kamera svínka, jasně, to jsme tu viděli. Vlastně jsme si to už prošli. Takže pojďme se posunout dále. Je čas doručit zakázku. Použij aplikaci Road Advisor, abys viděl, kde se nacházíš a kam potřebuješ jet. Dobrý, takže máme tady nějakou tu naši navigaci. Juknem na to tedy. Tady nám to už bude ukazovat, kudy kam jet. Jasně. Tady budeme mít celou řadu různých informací asi. Rychlost, zařazený stupeň, stav paliva, informace o povinném odpočinku, e-maily, čas a peníze. Máme 2000 euro. OK. Tady zde ten obsah a tady se dá přepínat mezi různými částmi, takže to je fajn vědět. Navigace, jasně, to asi nepotřebujeme nějak vysvětlovat. OK, přepni se na další stránku. Přepneme se na další stránku. Tady jsou podrobnosti o zakázce, takže tady vidíme náklad motorový olej 18 tun, cíl Ostrava ITCC, očekáváno mezi 8 a 15 hodinou v pondělí. Příjem ze zakázky 363 euro, zbývá nám 4 hodiny 53 minut, to bychom
mohli snad zvládnout, to bychom mohli stihnout. Dobrý, jdeme dál. Poškození. Vozidla mohou být opravena v servisu ve kterémkoliv městě. Poškození nákladu je trvalé, musíš být opatrný. Pokud jsi nepojistný na silnici, můžeš zavolat asistenční službu. Odtáhnou vás, tak to je paráda, paráda. OK, tak se podívám, možná jestli to půjde přepnout na ty další obrazovky, tady nejsou žádné zprávy další, chat není dostupný a F5 byla navigace a dá se připínat různé režimy mapy, takhle. OK, hodně zblízka, fajn. Tady vidíme tu naši mršku ještě zblízka v menu. Projedu si ještě nastavení, co se všechno dá nastavit, upravit, mrknem na to. Tak, nastavil jsem si nějaké věci na volant, na tlačítka. Blinkry samozřejmě a tak dále. Máme tu taky stěrače a stěrače stírají. Ostříkovače stříkají, světla svítí. Pak je tady možnost přepínat si ten display pod podrobnými informacemi, co je na palubovce. Režimy světel a tak dále. A pár dalších věcí. A já myslím, že tady můžeme asi vyrazit. A čeká nás tady jak daleká cesta? Ne moc daleká, 4 minuty do cíle, tak to bude asi tady někde za rohem. Tam můžete vidět přímo před náma, když se podíváte ITCC, ta firma, tak to je skutečně, co by kamerem dohodil. No tak drobně nervózní jsem, nebudu vám lhát a pojďme na to. Tak. Pojďme se tady vymotat odsud a nezničit to hnedka. Na triplu by to bylo samozřejmě přece jenom lepší, člověk by lépe viděl. A kudy kam? Kudy kam? Doleva nejspíš. Porozhlednem se, jak to tady vypnu. Tady je ta zítka úplně luxusní teda. Moc tam teda nevidím, upřímně. Zprava dobrý, zleva ještě jakž tak, že jo, stíháme to. Stihli jsme to. Ale navigace nějak nefrčí. Tak to ještě omrkneme. Tak, česky je tady Filip, Roman a pak jsou tady německá Helga, Karl, spousta anglických, španělský, francouzský, italský, polský, Erik a Anja, slovenčina Jakub a Veronika a další jazyky. Dáme třeba Romanu ukázka. Zůru do práce. Jo, zůru do práce. Zůru do práce. Ještě jsem to přepl na koruny. Jdeme na to. Jdeme na to, tak. Máme červenou. Budeme... Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Jo. Rušná křižovatka. Odbočte vpravo. No, ještě nemůžu. Počkej, dej mi chvilku času. A můžeme jít na to. Tady bychom asi neměli mít žádný problém. Bacha, ať to nerozflákám. Fajn, myš hnedka chopit do ruky a srovnat tu kameru. Odbočte vpravo. Už? Kde? Tady? Odbočte vpravo. Fajn, jdeme na to. A teď? Přijezd ke hvězdové bráně. Odbočte vpravo. Opět tady doprava. Tak to byla teda rychlo zakázka. Tak jsme tady živí a zdraví. Paráda. Dokončíš zakázku? Zkušený řidič Ypler je milion obrazovek. Přijet ke hvězdové bráně, aby získal povolení pro vjezd do terminálu na konkrétní místo doručení návěsu. Jasně. Stálo by za to upravit si to měřítko. Jasně, to jsme zkoušeli předtím. Zkušený řidič si poradí s manevrováním v těsných prostorách při vykládce. Bezpečnost nákladu je ale prioritou. Aha, OK, takže nevím, možná asi jakoby... Jak náročné to bude někam uklidit, kam máte a získáte více zkušeností, čím náročnější to asi bude. Zkusíme tu střední variantu a uvidíme, co to udělá. Jeď červené vlajce zobrazené na mapě. Pojďme si to přiblížit, ať víme, kam teda... Jo, to je tam za rohem někde, za bukem. Takže jedem. Mimochodem zajímavě nás to donutilo stopnout v místě, kdy ještě nám jakoby návěs... Běž pryč. Tutoriále. Tady to bude někde za rohem. Už nám tam něco bliká, tak pojďme.
Pojďme, myš ještě zároveň. Srovnat to. No. Jo, OK. A teďka vyložit náklad, odpojit návěs. A je to první zakázka úspěšně hotová. Vynikající údajně. Ujetá vzdálenost 2 km, 18 minut nám to zabralo. 2 litry paliva necelé a získali jsme 9 litrů. A 17 zkušenostních bodíků, takže z úrovně 0 se nedostáváme nikam. Ale blížíme se pomaličku. Toto je tvoje hlavní sídlo? Ty vole. Tak to nevím, tam bych si ani kola asi nezaparkoval. To vypadá jako hodně bídné sídlo. Je to velmi obyčejná garáž, není to mnoho, ale pro začátek dostačující. No tak, začátky jsou krušné, bývají krušné, takže... Takže tak, bohužel ještě nemá žádný táč, který by se mohl zaparkovat. Nevím, tyhle, jestli by se tam vešel ani teda, ale... Možné je všechno. Spíš vypadá jak nějaká skládka, ale dobrý. Jakmile si vyděláš dostatek peněz, koupíš si vlastní táč, budeš si moci libovolně pohybovat po světě a založit si zde svůj vlastní podnik. Hodně štěstí. Budeme ho potřebovat. Fajn. Zde vidíš svůj pokrok? Vidím. Zatím skoro žádný pokrok tedy. Historie postupu dovednosti, prodejci táčů, nákup návěsu, vylepšení táče, vylepšení návěsu, úprava vozidla, diagnostika. Jasně, tady máte různé statistiky, banka, možnosti asi půjčit peníze. Nějaké i dovednosti, které se budete asi učit za ty levely. Nevím sice, co tam jakoby může být úplně. Mapa světa, nabídka zakázek, vyber si další zakázku, to po nás chce. Co pak tady máme dál, ještě radio, ty konvoje, to je ten multiplayer, prohlížeč vozidel? Zatím žádné nemám, i když tady máme ten, který jsme si vybrali v tom úvodním profilu, ale ten je asi tak možná jenom na ukázku. Pojďme se ale podívat, jestli nám to třeba umožní se podívat, co je všechno ve hře a co se s tím dá dělat. Typ taháče Renault Premium, Renault T, Scania, celá řada různých typů, další Volvo, DAF, Iveco Stradalis, MAN T, GX Euro, Mercedes-Benz Actros, OK. Tak pojďme mrknout na ten, co máme a pojďme zkusit, co se tu s tím dá dělat. Kabina, Sleeper, Globetrotter XL, OK, takže úroveň 8, úroveň 12, takže to asi postupně odemykáte a možná to musíte i koupit, zaplatit. Předpokládám, jinak by tam ty peníze asi neměly smysl. Podvozky různé, OK, 6x2. 4x2, 6x4, jasně, motor, wow, podívejte se na to, kolik jich tady je, převodovky, 12-rychlostní, 6-rychlostní, převodovka dokonce se tu dá nahodit, to by bylo možná dobré, interiér, standardní UK, takže to můžete přehodit zprava na levo, taky exkluzivní, tady zbarvení, takže nějaká asi libovolná barva, uložit barvy, jasně nějaké, si rozsvítit světla na tom, nebo ne, přepnout možná kameru, česká vlajka, tady to vypadá na nějaké metalízy, se mi zdá, či co, taková, ano, je to taková metalizovaná barva, pak tady jsou nějaké asi předpřipravené designy. Některé pěkné, některé slabší, co si budem povídat. A pozor, pěkná, nádherná česká, francouzská Sunrise in Prague. Ten vypadá taky docela luxusně. Takže fajn, předpokládám, že spousta jich bude v nějakých DLCčkách. Takže řekněme, že dáme prozatím toto. A tady
příslušenství, ty vole, podívejte se na to, co se tady všechno dá dělat s tím. OK, já nevím, tak tady třeba vlajka na levém zrcátku. Oh, hezky. Hezky, kde seš? Tady seš. Česká vlaječka, paráda. Zrcátka chromované, nelakované, plastové. Může se tady upravovat i kliky. Tak to je masakr. Tady nejde nic změnit. Plastový vzduchový filtr. Běžná jmenovka. To jo. Hezky. Paráda. Sluneční clony různé. Tak to je taky super. Tovární prodloužené zrcátko. OK. Nosníky, mřížování a nějaké dodatečné světla, které si tam můžete dodat. Wow. Tak tohle je opravdu hromada. Co tady nahoře? Nosník zase, maják. OK. Tak to je paráda. Tak to jsem nečekal, že ta kustomizace bude až tak jako detailní. To je skvělé. A co je ta poslední možnost? Příslušenství jako uvnitř v interiéru něco. OK. Ne. Dvě tečky? Jo, jako... Bobblehead, bulldog nebo čivava. Hula panenka, jasné. Peněženka. Nějaká rozjetá svačina, mobil. Peněženka. Vzhledem k tomu, že nemáme vlastní táč, tak tady to je asi možná jenom na ukázku. Protože tohle není náš táč, tak možná, že... Fajn, fajn. Tady ještě něco. Další takový nějaký slot. Tam dáme ten sandwich třeba od spolujezdce. Tady nějaké možná voňky nebo něco. Vonný sáček, osvěžovač vzduchu, jasný. Tady taky nějaká plaketa řidiče, jmenovka. Volan. Standardní, exkluzivní. Možná, že bude záležet, jasně. Možná, že bude záležet i na... Na tom samozřejmě, jaký ten táč máte, že bude mít samozřejmě různou tu výbavu. Tady můžeme taky něco fouknout. Instantní nudle nějaké, cereálie. Tyhle taková kabelka nějaká, jo, víkendová taška, chladící box. Dáme tu petky třeba. Časopisy. Mapa. Papírové utěrky. Notebook. Dobrý, a můžeme se, ještě tady máme samozřejmě noclehárnu. A tady jsou další věci, které tam předtím nebyly. Spacák. Nějaké polštáře. OK. A nahoře ještě? No samozřejmě, že i nahoře. No ne. Tak to jo teda. Paráda. Lepka. Dáme si tam kopačák. Wow. Paráda. A to jsou... To je ta sluneční clona, jako vy můžete i zevnitř si to nastavit. Vlaječky. Volvo. Toho je tady málo, ale to je škoda, to mě trošku mrzí, že tady není moc co dát. Možná taky v nějakých DLCčkách budou nějaké další věci. King. OK. Tak to je super. To je super, no tak... To bychom měli, dámy a pánové, takže skutečně až si člověk koupí vlastní tahač, tak si s tím může pořádně vyhrát. Kromě nátěru i... Interiér a všechno, exteriér samozřejmě, vnitřnosti, paráda. Pojďme tady zkusit vybrat další zakázku. Rychlá zakázka, nech se zaměstnat jako profesionální řidič, jasně, a potom je tady nabídka zakázek.
s vlastním tahačem, nabídka různých nákladů, externí zakázky, externí náklady, prohlížeč konvojů. Tak máme tady jenom tu jednu možnost prozatím. Zapnout či vypnout nápovědu. Na mapě vyberíš prozkoumané město a zjistí dostupné zakázky, které tam začínají. Vyber si potom zakázku a použij třídění. Můžeš vyrazit. Jasně, jasně, zase v tom musím trošku zorientovat. Tak tady jakoby Ostrava, to jsou zakázky, které jsou z Ostravy někam. A tady vidíme do Brna, do Katovic, do Polska, Krakov. A další. Tady kolik za to dostaneme? Pěkně, 80 tisíc. Kyselina borytá, 16 tun. Ventilační šachty, kovová cívka, hrášek. OK. Do Vratislavy, do Polska, povezeme hráček. Že bychom se sjeli do Brna, teoreticky bychom mohli. Tady je i ten kamion, s jakým pojedeme. DAF Super Space, 12 rychlostní. Přes 500 koníků. Dá se to tedy třídit, jak tam psali, jasně, různě, spousta možností, pokud jich máte hodně, ať se v tom orientujete. Takže bychom zkusili tu kyselinu do Brna za 80 tisíc. Máme na to pár hodin času, to bychom mohli zvládnout. Samozřejmě to nebude jedna ku jedné určitě podle mě zpracováno, protože to by úplně nešlo, ale některé ty třeba možná města nebo některé úseky budou jakoby poznat podle reality, ale asi to bude nějak smrsknuté. Pojďme vyrazit. Tak jsme uvnitř, dámy a pánové, jsme asi připraveni, mohli bychom tady vyrazit do akce, vydělat si nějaké ty penízky a čeká nás cesta do Brna, tentokrát tedy, můžeme se podívat vlastně na ten náklad NBFC. Firma a vezeme kyselinu borytou, údajně tedy. Takže pojďme usednout dovnitř a máme tu celkem tmu uvnitř. Nevím, jestli si tu můžeme někde rozsvítit nějaké světlo interiérové. Prostorné to je pěkně. No, vyrazíme tedy. Je na čase vyrazit. Tak pojďme. Kudy tudy? Vlastně to bylo, to tady jsme na stejném místě, kde jsme předtím začínali. Takže tady už si pamatuju, jak se tu vymotat. Myslím teda. Opatrně. Tady zase ten takový nepříjemný úplně výjezd, jako protože tam nevidím teda. Tyhle takové klády, zatím bych nejel nějakou delší vzdálenost. Zdravíme. Stáhnem si okýnko. Ty vole. Stačí tak jenom. Ať na nás trochu fouká a ať to nepřeháníme. Tyhle, tady je provoz jak na dálnici teda. Jedem, máme volno. Odbočte vlevo. Už máme zpoždění určitě. Držte tak. Si vpravo. A potom vpravo. Zelená stínu. Nestínu. Odbočte vpravo. Ale popojedeme ještě kousek. To už by bylo na drzovku. Takže si počkáme. A já mezi tím trošku, možná. Stáhnu to okýnko. Ať to neřve příliš. Mezi tím, co čekáme na červené. A už můžeme vyrazit. Mělo by to být dobrý. Teď mám připravenou pravou ruku na myši, ať můžu si tu kameru přesouvat, jak bude potřeba. Vidíme ideálně, ať vidíme na zrcátka. Hasiči dokonce, pěkně. Tak schválně, zdali pak to tady poznáváte. No a frčíme. Tady nějaká zácpa, údajně tam jsou prostě třeba i objížďky a nějaké dopravní nehody a tak dále. Platíte pokuty, musíte na odpočívadlech zastavovat, na benzínkách. Ale škodárna před náma. Pěkně. Ty trubky nevypadají zajištěné úplně bezpečně teda. Frčíme. Stále pokračujeme rovně. Ano. Škodárna
Odbočuje, nashledanou. Frčíme dále. 2 hodiny 31, ale nevypadá to jako reálného času. Vypadá to, že budeme z města výjíždět ven. Paráda, rychlostní limit 80. Nevím, jestli tady je, měl by tady mít třeba nějaký tempomat a tak dále a další věci. Brno! Vzhůru Brno! Připravte se si... Katovice doprava. To nás nezajímá v tuhle chvíli, bacha, bacha, ať nezůstanou pokutu. Už jsme to rozfičeli. Sjeďte vlevo. Jo. Počkat, počkat. Takhle se to tady zužuje do jednoho pruhu, nebo co? S tím jsem nepočítám, myslel jsem, že se tam vlezem. Sorry, kámo. Nikoho jsem zatím snad ještě nezabil. Do kopečka to trošku chcípá, ale to je tím, že samozřejmě jsem tam musel zabrzdit. No a jsme pryč z Ostravy teda. No a vyrážíme kupředu. Pozor, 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 nezabít se tady. Za náma taky provoz. Jak to vypadá? No je tam volno, už tam není volno. To bylo natěsno. Jedem, stihnu to. Nic tam není, jedem. Dobrý. A že by Need for Speed? Že by... Závod... Ty vole! Sorry, kámo. Stane se. To jste vůbec neviděli, nic takového se nestalo, o ničem takovém nevím. Není žádný důkaz. Přihnal se tam rychle jako prase. Člověk teďka tady čumí na milion věcí, ještě jak nejsem zvyklý a myslel jsem si, že mám volno. A neměl jsem volno. Jo. Tak. No a my frčíme u bacha. Nechceme. Jeďte rovně. Nechceme pokutu. 80. Banská Bystrica. Slovensko. Tam nemíříme. Alespoň ne dnes. Ty vole, už jsem skoro na 90. Žádný, doufejme, tady nebyl radar, nic podobného. Je třeba si hlídat. Tam je nějaký Megan vedle mě, nebo co to je? Trošku se mě lekl. Jsem možná lehce v jeho pruhu jsem byl. Takže se nedivím, že se mě trošku lekl. Hlídáme si rychlost stále. Můžeme se porozhlédnout, pokochat se, neměl bych úplně. Tak. A budeme se blížit pomaličku, máme 13:16, ale ten čas ubíhá samozřejmě rychleji. Zdravím. Brno, Praha, Vroclav. Hra se údajně dá i nějak modovat, určitě bude spousta různých modů, které možná budou, kdo ví co všechno do hry přidávat. Předpokládám, že pokud hra modovat, tak tam 100% budou nějaké mody, které tam přidají nějaké realistické názvy firem a tak dále. Jeďte rovně. Pěkně. Už jsem myslel, že se tam chce dostat přede mě, ještě před tím zužením do jednoho pruhu. Ale ne. No, je to taková pohodovka. Teda občas, pokud nebouráte. A můžete se projet po Evropě a poznávat cizí země a města a plnit zakázky, vydělávat přitom a... Blížíme se pomalu
k Brnu. Velice rychle jsme to sfoukli, teda z Ostravy, ale jak jsem říkal, je to asi trošku smrsknuté. No a teď pozor, pozor, že by ještě stále rovně, nebo... Projíždíme stále dále. Tady nějaká benzinka, tady vidíme i na té GPS, že tu je nějaký ten... nějaké to odpočívadlo. Se můžete vyspat, pokud byste potřebovali, byli unavení. Benzín máme, palivo. Odpočinek není nutný. Svíští kolem mě jako rakety, ale závodit s nima nebudeme. Raději, myslím, že stačila ta jedna skoro havárie. Nebo havárie, dobře, co si budem nalhávat? Byla to havárie. A ujel jsem spíš stačinu. A možná se mu nic nestalo. Nemůžem si tu odbočit někam do nějaké vesničky. Nějaké hospudky. Pivečko. Nějaký řízeček nebo něco. Kam? Autobus za náma. Můžete si tu pustit nějaké rádiové stanice a tak dále, to já mám samozřejmě teď vypnuté. Kvůli nějakým copyright problémům a tak dále, takže... Zatím takto, tohle je taková pohodová cesta, protože víceméně jedeme po dálnici, nebo po rychlostní silnici. Takže víceméně stále rovně by se dalo říct. Ale až se budeme blížit k Brnu, tak kdo ví. Brno, Praha... Rovně stále. Stále rovně. Info o zakázce. Jasně. Čas máme stále ještě. Zbývá 5 hodin. Ještě jsem vlevo, tak. A potom pokračujte rovně. Dobře, děkuji za info. Jak se jmenovala? Zuzana, ne Romana? Jeďte rovně. Ano, děkuji. Tu navigaci si můžete samozřejmě vypnout nebo přepnout na jiný jazyk. A dát si tam, co chcete. Zajímalo by mě, jak jsou tady jako drsní s těma pokutama, jestli prostě fakt budete mít 81 v 80, tak okamžitě vás to čapne a blížíme se, pozor. Teďka nevím, kde budeme sjíždět, asi doprava to vypadá, takže už bych se mohl možná přesunout do pravého pruhu. To je dobré normálně i ve first feedbacku, když najedeme na ten, na tu krajnici, to vibruje. To je dobré. Borci něco mi říká, že nejedete 80. Tak se mi zdá, když já jsem skoro na 80, tak vy asi 80 nejedete. Sedeme vpravo, tady máme sjezd. Takže pojďme na to, tyhle nevím, jestli to zvládnu vytočit v takové rychlosti, nevím, ještě s tím nemám takové zkušenosti s tím kamionem. Jo, dobrý, frčíme. Brno, jsme tady, nezmokli jsme a jsme tu. Shit. To se tady stočilo velice rychle. A já myslím, že dobrý, jedem. Dobrý. A teď? Teď budeme také, už se budeme blížit, už je konec naší cesty. Ale nevím, jestli už tady, nebo až za, ne, až za, tady frčíme normálně dále. Vídeň ne. Tak moc do Brna se nepodíváme, to vypadá, že tady hnedka na okraji Brna mají tu firmu, kde zrovna my to musíme vyložit. Takže tady už budeme, ty vole, tady ale nevidím žádnou, jo tam je. Odbočte vlevo. Ok, opět jsem trošku asi v levém pruhu. Odbočte vlevo. Jo, chystám se. Tam? Ne, tam to bude asi. Uvidíme. Červená. A jedem. Stihnu to před nima. Kámo. Stihl jsem to, naprosto v pohodě.
A teď? Už tady opatrně... Připravte se odbočit vpravo. Jo, to už je ten areál přímo, tady ještě jsme na červené. Odbočte vpravo. Okej. Teď si nejsem jistý, ty vole. Tam byl semafor, že jo? Tam byl semafor. Doufám, že za mnou je volno. Covněte si. Covněte si. Pokuta za strašku s vozidlem. Já nevidím semafor. Já nevidím semafor. Zelená. Jedem. Zase jsem se kochal a... Odbočte vpravo. Trošku jsem možná lehce trefil obrubník. A teď se tady vlezem, to je hodně prudká točka kolem toho plotu. Uf. Neobešlo se to bez problémku. Já už to vidím, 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 už to vidím. Už to vidím. Tady to máme odhodit. Chceš-li parkování přeskočit? Stiskni Enter. Zruší se tím bonusové body. Ne, si to trošku... No, srovnáme se pomaličku, poloučku. Co? Naklad je připraven k vyložení. Bylo to dobrodružství. Z Ostravy do Brna. Pár problémků nastalo, ale tak co byste čekali, nějaké ty moldoviny musí být. Ale jako... Baví mě to, paráda. O, pozor. Dostali jsme se z levelu 0 na level 1, nováček, 208 zkušenostních bodů. 80 tisíc. Tak. Byly dobře a rychle vydělané peníze. 87 litrů paliva, potřebovali jsme na to 3 hodinky toho herního času. 86 kilometrů jsme najeli. A tady jsou nějaké ty dovednosti. Mám jeden dovednostní bod a co je tohle? ADR licence, jasně, držíme nebezpečné materiály. Výbušné látky a předměty, plyny, hořlavé kapaliny, hořlavé tuhé látky, toxické a infekční látky, žíravé látky. Takže jakoby čím větší budete mít jakoby tuhle licenci, tak tím nebezpečnější materiál můžete převážet a dražší zakázky brát. Dlouhá vzdálenost. Určuje ti to maximální vzdálenost, kterou můžeš ujet ve službě. Zpočátku nemůžeš řídit více než 250 km. Úroveň 1 je zakázky až do 350 km, větší odměna a zkušenostní body, jasně. Náklady o vysoké hodnotě. Náklady o vysoké hodnotě. Každý náklad je cenný, ale některé jsou cennější. Firmy takové zastilky svěří jen zkušeným expertům. Samozřejmě. Křehký náklad odemknete. Spěšné zásilky odemkneme. Úsporná jízda, ušetří se palivo. Pěkně. No tak upřímně nevím. Možná je fajn odemknout si nějaké různé typy další nákladů, zásilek. Abyste měli prostě na výběr z většího množství, třeba nějaké dražší. A ta vzdálenost se může také hodit. Těžko říct, co zvolit. Ušetřené peníze za ušetřené palivo také, samozřejmě. Křehký náklad, to radši nebudu vozit. Pojďme dát třeba dynamit, zábavní pyrotechnika nebo střelivo. To bych snad mohl ještě zvládnout. Odsud můžeš sledovat své garáže, najímat nové řidiče a spravovat vaši společnost. Mám jednu garáž, 0 tahačů, 0 návěsů, jednoho řidiče moldu. A to taky není teda žádná sláva. Máme 134 500 na našem kontě. A nějaké ty e-mailíky. Z brusu nové tahače Volvo na prodej v showroomu ve Vratislavi. Pěkně. A nebo nám banka tady cpe půjčku. Můžeme si půjčit. 200 tisíc, 1 200 000, 2 miliony 400 nebo 10 mega. Splácet bychom museli 70 tisíc denně při takové půjčce. No, tak může se to hodit. No dámy a pánové, já myslím, že to by pro dnešek stačilo. Takové první krůčky představení hry pro
ty z vás, kterých asi moc nebude, ale kteří stejně jako já jste třeba hru ještě neskoušeli nebo neviděli, nebo o ní třeba vůbec nevěděli, tak to máte i tady s Voldou. Mně se to líbí zatím, mě to velice zaujalo a člověk možná, když si to tak jako představí a někdo mu o tom řekne, tak když tam budu jezdit prostě po cestě a ale skutečně ten zážitek je mnohem lepší, než by se mohlo zdát, samozřejmě, když to máte ještě na volantu, pokud by ještě to měl zprovozněné na triple screenu a pěkně viděl lépe všude a dobře si to člověk nastaví všechno na volant a určitě se na Simhubu budou dát stáhnout nějaké apky na plochu, na obrazovku, které vám budou zobrazovat nějaké věci další a potenciál velký, takže pište do komentů, co na to říkáte vy, jak jste na tom vy, jaká je vaše oblíbená mašina, vaše oblíbená destinace, kde třeba byste mi doporučili, abych se někdy zajel podívat, že je to prostě třeba super cesta a tak dále. Pište do komentů, hoďte like, pokud se vám video líbilo, díky každému. No a uvidíme se zase příště, ať už u Eurotrack Simulatoru nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky, díky všem za podporu. Mrkněte i do popisku videa, tam je odkaz na Discord kanál a spoustu dalších užitečných odkazů. A já se s vámi loučím. Mějte se krásně a příště zase naviděnou. Naslyšenou.